Tak, přes ty, já nevím, nahoře prostě ty 3 nitky pořádně zaplést. Je dobře to udělat třeba víckrát přes ty 3 nitky na jednom místě, aby tam nebyla díra. No. A pořád dokola to oplétat. Provlíkne se jedna osnovní niť, přehodí se útek, druhá osnovní niť. A takhle se pořád pokračuje. Přehodí se. Hodně se to stahuje, aby to bylo, když se bude vzdělávat palec, aby to nepovolilo. Když útek končí, tak se napojí, nenavazuje se, ale takovým nějakým způsobem. Já to dělám tak, že to přiložím dolů, přehodím vedlejší útek, protáhnu osnovu a ten spodek dám nahoru, co bude tvořit kožíšek, nechá se volně a zase se to přetáhne tak. Tím pádem je pevný. A zase se jede dál. Je dobře si ty špičky zateplit, aby byly prostě teplé. Palec, aby byl z vrchu teplý, potom už třeba tak méně třeba. Tady už by se mohla přidat další niť osnovní. Jakmile dojdeme do roviny k zoubku, tak se vlastně přidá další osnovní niť. A zase se stáhne, otočí a uplete se tak, jako kdyby tady byla osnova nová. Tady už jsme taky došli k zoubku, tak ho přidáme a utáhneme. Protože chceme mít teplý palec s kožíškem, tak buď se můžou vkládat útky, třeba kousky, anebo dělat to z kratších útků. Takže já si to odstřihnu, napojím zase tím stylem dolů, přetáhnu vedlejší útek. Takhle by se posunoval, ale já si to zafixuju, že si ho hodím nahoru a přetáhnu. Každý má nějaký jiný způsob, já mám teda tento, no. Takže vám to teďka pěkně drží. A jedeme dál. A zase točíme. Tak a zase tady máme už kousek, tak můžeme navázat další útek. Zase lítá, hodím nahoru, zafixuju a přetáhnu. Tím se to zpevní, někde už to neujíždí. Před převracením tého palce ještě si to nebo a i tohoto se to trošku ještě zastřihávají, ty útky.
takhle vlastně pokračuje se až do délky toho palce. Nebo jak chci mít dlouhý ten palec. A musí se počítat s tím, že nemůžu dát takovou míru, ale vždycky tak bude jeden o 2 cm díl. Trošku se to zmenší, no a ty útky taky zaberou nějaké to místo. Takže chybí se poznat, jak se to otočí, takže bude vidět osnova. Ale dá se to spravit, když tak je. Tak teďka zase jsem přidala vedlejší a držet to, protože ono to z toho zůbku sjede a musí se to vlastně upléct, jako by tady byla nová osnovní niť stejně, tou druhou. No a jedeme zase dál. Tady vidím, že bych chtěla mít kožíšek, že to tady takové prázdnější. Asi tou střinu přiložím a zase to udělám tak. A už zase přidávám, jsou tady na kraji u zoubku, takže zase další osnovní niť. A držet to trošku, přidržet tak. No už zase se jede dál. No vlastně jak se dělá palec, tak se i to stejné dělá na té velké formě.